Ahoj všichni, vítejte u dnešního videa. A dnešní video je? Co měl jezdec rozlišit? Takže budeme se tady bavit hlavně o důrazu a o násilí. Takže první teda bude důraz. Takže důraz je to, když nejsou použity ostruhy a bič se používá jenom jako upozornění. Například, představte si tuto situaci. Kuň vás nechce uposlechnout nájemné pobídky, proto nátlak postupně zvyšujeme do té doby, než koně pořádně nakopnete. Pokud však ani to nepomůže, nezbyde vám nejspíš nic jiného, než použít bič. Jak už jsme ale říkali ve videu o respektu, je dobré použít bič jenom jednou, respektive jen jednou švihnout, pak už ho použít jen jako upozornění. Násilí však už bývá jen jeden malý krůček. Jakmile totiž koně je za každou sebe menší chybu, se řežete. Už to je násilí. A vlastně ani koni nedáváte příležitost tu chybu napravit. Něco jiného je však to, když tyto dvě věci nedokáže rozlišit začátečník, i když by se to měl co nejdříve naučit. A jezdec, který jezdí, dejme tomu, už třeba rok, a tyto dvě věci buď nechce rozlišit, nebo rozlišit nedokáže, takový jezdec je už pak spuštěn na hrd. A teďka vám řekneme něco z naší zkušenosti a to, že to fakt pomáhá. Já třeba s Mary neříkám, že jezdím teďka nějako extra dobře, ale vlastně od letošního jara jsem změnila k ní úplně přístup. Respektive změnila jsem přístup, přestávala jsem používat bič za každou kravinu a spíš jí víc vyhovuje, když jí, to jste mohla vidět třeba v tom narozeninovém videu, když mi bylo 15, jo, a teď? No. Když jí třeba víc nakopnu. Teďka třeba, když jsem na jízdárně, tak jí stačí fakt kolikrát švihnout jen jedno a to pořádně. A pak už jí třeba jen poklepu trochu na krk a je úplně v pohodě. Neříkám, Mary má teda občas dny, kdy fakt je úplně tvrdohlavá, vůbec nereaguje na nic, že jo. Tak, ale to pak, to se pak vždycky vidím, mám tady srdíčko. A je to vážně. Že mě to vždycky strašně mrzí, že jsem na ní musela použít bič, ale prostě někdy to jinak nejde. Ale... Pane tady poseká rovnou. Jak mluvíš, a? Ale prostě na tu Mary fakt stačí kolikrát jen ten jemnej nátlak. A kolikrát pak už skoro žádnej. No a na Dika, u něj to je takový, že se na něj dřív bič jakoby vůbec nepoužíval a teďka se na něj začal používat strašně jakoby brutálně bič. A on byl z toho úplně nesvý, protože on biče úplně nenávidí, on jenom když je vidí, tak už se tak jako bojí. A proto jsem začala jet bez biče na ty naše například krokovky. Mm. A máme třeba zasekávací místo, kde se prostě ty koně bojí, takže ho nechávám chvíli rozkoukávat, pak když si pobídnu a když udělá třeba krůček, tak ho pochválím. A nebo když začne couvat, tak ho zase nechám, ať se jako rozkouká. Mm-hmm. A postupem, sice to díl trvá, ale vlastně není to úplně jako donucení, protože když vy se něčeho bojíte, tak tam prostě taky nejdete a radši zůstanete v bezpečí. Tak to samý mají koně, akorát oni tu mají dvakrát větší ten strach. Takže když to projde to místo, tak vlastně překonal z poloviny svůj strach a dostane tak hrozně velkou pochvalu, že to prostě dokázal. A to jsme teda odbočili ke strachu, ale já tím chtěla říct, že vlastně to zvládneme i bez jakéhokoliv násilného použití. Jde to prostě. Mhm. Doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud ano, nezapomeňte dát like, odběr, nějaký pěkný komentář, zvoneček. A pokud znáte někoho, kdo tady to dvoje nerozlišuje, tak určitě to video sdílejte. A my se uvidíme zase u dalšího videa. Tak zatím. Ahoj.